Čaute lidi, dneska tu jsme u jedné hry. Nebo není to hra, je to Football 11, nevím. A máme tu takový hráče. Já bych chtěl něco udělat, třeba tady. Tak. Tady to nebudu hrát, protože jsem to už zkoušel před videem, jaký to je. A nějaký tam vůbec nešlo, takže třeba dáme tohle. Tak, co ty jsi? Tu má 5. Ramos třeba. Ramos, tak. Dalších 5. Foden třeba. Já jsem to tam napsal. Ne, další na R, aha. Že by mi to Ramoše Gonzme... Ne, nenechá. No tak. Rá. A jako dám tam to rá? Ne, to určitě to nebude. Aha. Co? Jako... já bych se na tam něco naklikám. A jestli to budeme... Jenom Ečko. Nevím, nebudu to hrát. Jdeme hrát něco jiného. Nevím, proč si zpívám. A držte to. Teď dáme... Zkusíme tohle, protože moc... Jo, počkej, já to už hrám, takže to nepůjde. Zkusíme tohle. To jsem tady hrál jen Ramose, zkusí na 6. Rafinha. Rap. Ne, jo. Rafinha. Rafinha se takhle nepíše. Se nepíše Rafinha. Rapina? Ale takhle jsou. Zkusím to jinak. Rapina. Rafinha a nejde. Takže někoho jiného. Je nejlepší. Na prvním Real Madrid. Jo, aha. Je to Francouz? Není, já jsem dal Kamavingu. Nebo... No, Kamavingu by jsem dal. Je to Real Madrid. Most nečet. Ramos ne. Počkej, on hrál nějaký Brazilec. Za Real Madrid, to ani nevím. Jako, jenom ze té katalánský Barcelony. To Rafinha, Neymar a tak, ale takhle. Ty vole. Hrál nebo nehrál? Já nevím, Dybala hrál. Ne, nehrál. No, Juventus se teď je AS Římu, myslím. A nehrál jsem. No, zkusím to, jo. Dybalu. Takže Dybala, takhle se píše. Když jsem to psal, bude to měl. Nebudu to hrát, ale je to na mě těžké. Zkusíme ale té stránce jinou hru.
takovou řeka. Co je toto? Mi to docela líbí. Chorvatsko. Kde je Chorvatsku? Ale já si dám tam. Luka. Ne, počkej, dáme co jiný. Víš, si dáme. Protože... Hádejte, co to bude? Audito, tohle. To se máme uhodnout fotbalistů. Mohl by se na něco zeptat, ale já se zeptám, kolik je let. Takových, hele, zeptám se 31. No? Ask? Není. Takže to bude nějaký mladík. Zkusím Ardu? To by mohlo být. Ne, počkej, já zkusím Real Madrid. Kde hraje? Já nevím, no, prostě dám Arda Gilera, nebo já nevím. Zkusím Arda. Arda Giler. Jsi to ty? Není to je no. Ne. Kolik máš? Hele, zeptám se ho na... Jo, tolik, kolik tam mám. Ano. Počkej, kdo má takhle? Ale nevím, ale počkej. Hele, dáme... kde je striker? Dáme golky. Ano. Ondrej, ona na to určitě nebude. Ale můžu zkusit. Jako. Ale ona by možná už je víc než 31. Zkusím prostě. Ona? Co ona? Nejsi asi, já nevím. Ne. Ne, to není. Hele, já bych tam dal když je to brankář, co kdybych to mohl být Hugo Lloris. Není. Asi Ital? Tam je... Nejsi. Počkej, to je ten... Kde? Jo, Argentina, tak si... Ale ano, Martinez, určitě, ale... No možná. A nejsi. Jsi Angličan? Taky nejsi. Ty vole, už máme hodně. Málo. Zkusíme... tohle. Jestli jsi... počkej. Takže to bude asi... Počkej. Zkusíme... Jestli je jako Angličan a hraje Počkej. Ne, to ne. Zkusíme se zeptat, no je Portugalec. Ne, to jsem nechtěl. Myslím, je Portugalec. Ne. Ne. No, zkusíme se Čech, jo?
Asi? Nejsi. Škoda. Kde je Portugalsko? Polsko, Nigéria, Algérie, Česko, Norsko, Skotsko, Turecko, Rakousko, Spojené státy, Morocco, Kolumbie, Mexiko, Senegal? Ne, to je kde? No, Mexiko, Senegal, nevím, Švýcarsko, to je no. Zeptáme se, jestli je... Hele. Ale jsem to dal tak jako zatím jeden už je. Hele, zkusíme. Třeba takový. Vím, jestli to není Ondora a Onana. Ale kdo by to jiný mohl být? Já tu mám vedle eurokartičky. Takže se kouknu, jestli tam nemám nějakého brankáře a jestli jako není tam, kde jsem se zeptal. Takže Kimmich není nejedu tu rychle, jo. Že by byl Ronaldo Donnarumma? Jo, ale jak jsem se bral na Itálii. A jo, počkej, Jan Oblak by to mohl být. Takže dám ne, počkej, co dávám? Oblak. Oblak. Se píše dobrý. Jsi to ty? Já Oblak, jsi blbej? Tomáši? Já tam napsal Jan, bo chtěl jsem napsat Jana, no to je no. Jan Oblak, jsi? Nejsi, ty vole, to mě zajímá, kdo jsi teda. Ale nechávám se poradit, jenom nevím, jak to udělat. Takže to jsme dneska neuhádli a budeme hrát ještě něco, ale teď asi ne, budeme to hrát někdy jindy a zatím čau.